Vítám vás u dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Jan Veleba, český rekordman na 100 metrů a 4x100 metrů. Jehož příběh si můžete přečíst na webu Bez frází pod názvem Zázraky se dějí. Honzo, ahoj. Ahoj a díky za pozvání. S velkou radostí. Honzo, ty v 36 letech si letos zase vyhrál na mistrovství České republiky zlatou medaili. Řekni mi, co všechno musíš udělat pro to, aby v 36 letech vlastně si v té nejrychlejší disciplíně byl furt takhle nahoře? Hele, no, asi úplně všechno. Jo, já samozřejmě se snažím každý rok něco zlepšovat. Neusnou na vavřínech, i když člověk si myslí, že už by mohl všechno znát, ale pořád je asi co vylepšovat, takže snažím se každý rok něco zlepšit. Snažím se udržet zdravý hlavně. A mám to v obrovský štěstí, bych řekl i, že v tomhle věku jsem pořád rychlej, protože si myslím, že ne každý má to štěstí, i když to bude dělat sebe líp, bude používat sebe lepší metody a bude toho vědět hodně, tak už třeba rychlej jako nebude. Jo? Já se samozřejmě zlepšuju trenérsky, protože trénuju sám sebe, tak pořád i vylepšuju některé věci v tréninku. Ale když by to tam nebylo, tak už bych mohl zlepšovat, co bych chtěl. Takže děkuju Bohu za to štěstí vlastně, že to takhle mám. A samozřejmě i sobě jako trenérovi, že se snažím pořád něco vylepšovat a takhle to jde. I když poslední třeba 2 roky jsem trošku laboroval se zdravím, letos to a díky tomu vlastně mě to zase po dlouhé době běhalo dobře. V hale jsem si dokonce zaběhl vlastně v osobách na 60 v 630, což je super. A v létě jsem věřil, že něco podobného se mi povede na stovce. Tam bohužel jsem netrefoval podmínky s počasím, že letos to léto bylo takový divoký a v době, kdy jsem měl formu, tak jsem moc netrefoval podmínky a jako třeba na mistrovství republiky, kde jsem sice vyhrál, ale bohužel jsme tam měli protivítr a tam si myslím, že jsem byl třeba připravený na čas pod 10-2, aspoň podle tréninku tak vypadalo a bohužel jsem tam běžel dobře, ale ne tak kvalitní čas. Podmínky jsou rozhodně důležitý v té vaší disciplíně. Ty ve svém příběhu už zmiňuješ právě tohleto, že už rychlostně se je těžký zlepšit, ale pořád můžeš pracovat na síle a vytrvalosti. A říkáš, že každý rok se snažíš něco zlepšit. Můžeš rozebrat konkrétně jako co? Můžu, no. Tak přesně třeba konkrétně ta síla, tak jsem poslední 2 roky vlastně změnil tréninkový styl, začal jsem spolupracovat s trenérem na vzpírání. Primární moje myšlenka byla vlastně, že jsem chtěl zlepšit, nebo tak nějak edukačně zlepšit sebe jako trenéra, protože jsem přece jenom atlet, sprinter, vidím všechno, co se týká techniky startu, bych určitě spoustu lidí mohl učit, ale co se týká vzpírání, tak vidím, jak by to mělo vypadat. Člověk to nějak umí, ale už se mě to hůř učilo ty kluky a tak jsme začali spolupracovat s trenérem. Moje myšlenka byla i, aby byli zdravější a aby to prostě, aby neuměli dobře jenom atletiku, ale součástí je i to spírání nebo celkově posilovna, tak aby každou tu část jsme dělali líp a líp. Věděl jsem, že tam jsou v technice nějaký mezery a samozřejmě ta technika se pak projevuje i na těch silových parametrech těch váh. Takže tohle samozřejmě pořád zlepšujeme. Já jsem vlastně se, když jsme začali spolu spolupracovat, tak jsem se zlepšil v 35 letech o 10 kilo na přemístění, což jsem si sám myslel, že u mě už to tak úplně nepůjde. Spíš jsem věřil tomu, že to pomůže těm klukům. Takže to mě překvapilo. Takže síla technicky i samozřejmě tím výkonem. Řeším hodně techniku toho startu a pořád techniku toho běhu, to se člověk vždycky sklouzne totiž v nějakém svém neduhům, který jako má od přírody a úplně se třeba nestotožňují jako s ideální technikou, i když on samozřejmě každý má trošku svůj nějaký styl. A pak jsou to ty pomocné věci, jo? To jsou, ať je to nějaká strava, nějaká biochemie, prostě doplňky stravy, cokoliv. I teď mám právě v plánu se zaměřit třeba další rok. To byla jediná věc, kterou jsem tolik neřešil, jenom tak jako okrajově, protože ta strava. Ne, že bych je špatně, ale myslím si, že všechno se dá někam posunout. Tak letos právě, jak jsem mluvil o tom, že každý rok se snažím něco zlepšit, tak letos se chci zaměřit právě tady
ještě na zlepšení té stravy. No. Takže, ty říkáš nějaká, protože nic nevznikne jako z ničeho. Právě, že to vznikne tak z jaký stravy, z jaký biochemie a jaký detail dělá z tebe nejrychlejšího muže České republiky? Detail. My jsme prostě disciplína, která se tam hraje o setinky, mnohdy i na cílové čáře o tisícinky, a takže každý detail od té stravy, od nějakého toho nastavení toho těla, ono to není jenom o tom tréninku, samozřejmě. Já jsem člověk, který pořád věří nejvíc tomu tréninku, jsou lidi, co věří víc třeba psychice. Já vím, nebo za mě to pořád stojí hlavně na tom tréninku, ale tyhle pomocné věci jsou tak důležitý, aby člověk byl v tom nastavení na ten den D, včetně psychiky, tak dobře rozpoložený, aby se to prostě sešlo v ten nejlepší výkon, včetně samozřejmě těch podmínek, které ne vždycky, bohužel, nemůžeme ovlivnit, tak ne vždycky se sejdou. Dobře, ale... Co se týká venkovní sezony v hale ty podmínky neřešíme, taky tam ta výkonnost mnohdy je pak vidět, jestli je stabilní nebo ne, venku se to hůř jako zkoumá, protože ten vítr je pokaží jiný. Dobře, ale co teda Honza Veleba jí, co používá za biochemii a případně další věci? Honza Veleba jí v podstatě všechno. Vyhýbám se samozřejmě těm největším prasárnám, teda teďka 14 dní se jim zrovna nevyhýbám, protože mám po sezóně, takže všechno doháním, ale snažím se jíst tak nějak střídně, nedržím žádný diety a právě bych chtěl teď řešit to, že bych si to i třeba rozpočítal kaloricky přesně, protože já nevím naprosto přesně, jestli třeba v přípravě, když mám dvoufázový trénink, jestli nejsem třeba lehce podjezený, jo, nebo naopak, jo, takže takovýhle detaily bych chtěl pořešit, že si myslím, že by se to dalo ještě drobně posunout, ale jinak já bych řekl, že jim jako dobře hodně zeleniny, masa. Myslím si, že jako v tomhle je to v pořádku. A nakupujete u formářů nebo normálně ve velký distribuci? Půl na půl. Spíš jako tím, že manželka jako je hodně na to jídlo, strašně jako ráda vaří. Skoro bych řekl, že bych jí mohl přihlásit do nějakého masterchefa, protože tady vždycky nachystá to jídlo a aby to ještě hezky vypadalo a ono se to o to líbí, když to hezky vypadá. A ono to samozřejmě i líp, jako dobře chutná to jídlo, ne, ani to vypadá. Jo. Takže v tomhle si myslím, že to máme jako dobrý, chutný, hezký a zdravý. Tímhle zdravíme Romana Stašu, jeden z našich příběhů, který je právě vítězem Masterchefa, tak by třeba mohl poradit manželce, kdyby se chtěla přihlásit do téhle soutěže. Já si myslím, že ona by právě nechtěla, to bych ji tam musel přihlásit. Aha, OK, na tajňačku. No, přesně tak. OK, dobře, tak možná, ale budoucí nějaký překvapení. Honzo, nicméně ne vždycky tomu tak bylo. Ty, jak popisuješ ve svém příběhu, tvůj porod byl komplikovaný. Ty jsi se narodil s přetočenou kyčlí. Říkáš, že doteďka kulháš a máš chodidla vytočená jako tučňák. Což je vlastně jako takovej paradox. Pojď se vrátit tenkrát, když teda jsi měl problém s tou kyčlí. Tak co jsi musel teda všechno dělat, aby si vůbec mohl začít prvně chodit a vůbec začít sportovat? A co ti dalo pak tu naději vůbec jít vlastně dál? Ale tohle si myslím, že by byla nejlepší otázka na moji mámu. Jo. Já jsem byl tak malý, že si to tolik nepamatuju. A vyprávila ti to? Vím od ní samozřejmě něco. Já jsem se narodil vlastně i s nějakým buď podezřením nebo se zánětem mozkových blan, že jsem byl nějaký přiškrcený. Jo. Takže nejenom, že jsem měl nějaký problémy s tím pohybovým aparátem, ale i samozřejmě, kdo asi ví, jak funguje tady tato nemoc nebo ten zápal mozkových blan, tak tam ne vždycky to může dopadnout i dobře s funkcí mozku a tak dále. Což teda nakonec nějak dobře snad dopadlo, i když mnozí si můžou myslet určitě, že ne. Ale já doufám teda, že jo. Takže tohle dobře dopadlo a pak samozřejmě byly ty problémy tady s těma nohama, které já mám jako dodnes a věřím tomu, že kdyby rodiče tušili, že někdy z nich jejich syn bude jako vrcholový sportovec, že by třeba se tomu věnovali i následní roky, jo, ale tam se hrálo spíš o to, abych já jako dobře chodil, když je ta noha jako vytočená, tak s těma dětma se nějak jako cvičí, aby se to jako srovnalo jako zpátky, což
já to srovnáno mám aspoň směrem dopředu, ale ty špičky máme jako takový vytočenější, což třeba do ideální techniky jako sprintu prostě není úplně ideální, protože mě vlastně ta síla, ta energie mě každým krokem jde jako dostat místo, aby mě šla přímo dopředu. Takže tam bohužel já mám mezery určitě, abych zaběhl ještě líp. A je možný, že kdyby nějaká diagnostika proběhla je někdy v pubertě nebo později, když jsem začínal s tím sportem, že by se to dalo ještě nějakým cvičením mnoha letým jako zvrátit, ale vlastně já jsem to neřešil, můj první trenér to taky neřešil, protože si myslím, že takhle chodí spousta lidí a v běžném životě jim to dlouhý roky si myslím, že ani žádný problémy nedělá. Ale tím, že já jsem byl zatížený víc, tak samozřejmě jsem začal mít problémy různýho typu. U mě začaly nejvíc jako ty achilovky, s kterýma vlastně koketujeme už mnoho let a měl jsem s nima velký problémy. A začal jsem řešit jako proč a přišlo se na tyhle věci a že tento šlap jako není ideální. A to si myslím, že už jako bylo pozdě. Navíc to bylo jako, že se řešilo poslední třeba roky, se řešilo no, tak zbývá mě už třeba jako poslední rok, to už jako nezvrátíme, to už radši necháme bejt, abych nezačal mít ještě nějaký jiný problémy a ona je najednou z toho zase 5 let. A, takže je možný, že prostě před 5-6 lety ještě, kdybych s tím začal každý den jako cvičit cíleně, že by se to trošku jako zlepšilo. Já samozřejmě teďka nebudu lhát, jsem poslední rok začal s nějakýma rehabilitačníma cvičením mimo trénink, takže člověk víc času skoro věnuje věcem mimo trénink, než tomu samotnému tréninku, aby byl ready na to trénování a vydržel zdravý. Přiměli mě taky ty zranění právě i loni a předloni s tou achilovkou, takže teďka během přípravy se snažím pravidelně ještě cvičit, což se přiznám, že nebyla nikdy moje jako silná stránka a nebavilo mě to, protože jsem zatím neviděl to zvýšení toho výkonu, ale svoje svěřence k tomu vedu, protože vidím, že to je jako důležitý aspekt je zůstat zdravej a na tom se dá pak teprve jako stavět. Že? To 100% souhlasím a právě proto se vrátím ještě zpátky. Problém teda s přetučenou kyčlí se v tom dětství vyřešil a tebe to nějak neomezovalo do toho ranného sportování pro radost? Ne. Tam jako, já si více, když to ještě takhle sleduju, tak v té běžné populaci to má spousta jako lidí, jo? Ať už od nějakých možná teďka je nová doba, už se nosí jiný plíny, ale možná naše doba, kdy jsme měli ty plíny, co jsme měli, obrovský všude, tak já si myslím, že ty děti tam mývaly jako docela problémy pak s těma kyčlema a tak dále. A teď už si myslím, že to i ty doktoři s těma dětma jako řeší jako víc, že jo, a víc se o tom možná ví. A je taky větší zájem, aby ta populace byla zdravější a i v těchto aspektech, že jo, tehdy se prostě řešily jenom ty, zase zachraňovaly ty životní funkce a ty důležité věci a tady na ty podřadný se podle mě nebral takovýhle ohled. Možná, když bych byl syn nějaké fyzioterapeutky nebo někoho, tak asi jo, ale rodiče samozřejmě vůbec netušili v tomto směru, že by něco takového bylo potřeba. A do normálního života by to asi potřeba nebylo, možná někdy 70 by mě vyměnili kyčle a to možná budou muset udělat i tak. Nicméně přišlo další období, který se týkalo puberty, který popisuješ krásně ve svém příběhu. 13 až 17 let a tam ty si, jak popisuješ, chodil do atletiky jak do nějakého kroužku spíš, měl si partu, chodil si sprejovat, jezdil si na oji tramvaje, nebo jak se říká v Brně šaliny. A dělal si experimenty s lehkými drogami a alkoholem. Já chci nejdřív zůstat u těch grafitů. Máš v sobě nějakého tohodle uměleckého ducha? Hele, nemám. Jako, nebyl jsem nikdy úplně špatný, bych řekl, nějaký malování, ale určitě jsem nebyl ten třídní malíř, který by maloval ty krásné obrázky, ale spíš si myslím, že to byla taková doba, kdy kolem toho roku 2000 najednou v Česku začal poslouchat rap a jezdil se na skateu a já jsem byl v tom věku, kdy mě prostě tyhle věci zajímaly a k tomu patřily i tyhle věci, že jo, malování po zdech a teď samozřejmě na to taky koukám jako jinak. Co jsi maloval? Honzo, co jsi maloval? Určitě maloval jsem taky pozdech, no. Ne, ale co jsi maloval? Jo, co jsem maloval? Hele, malovali jsme nějaký nápisy, prostě nějaký svoje jména, který jsme měli.
Každý měl nějaký, měli jsme třeba jméno té crew, v které jsme byli, že tak, jak to tehdy bylo. A tak vždycky jsme samozřejmě dali nějakou lahev na nějaký most, který byl oprejskaný a hnusný, tak jsme něco namalovali. Je pravda, že jsme nebyli podle mě takový ty typický vandalové, který by ničili pěkný věci lidí, kteří si spravili nějaký dům nebo něco, to jako úplně toho jsme fandové nebyli a naštěstí si myslím, že už to docela tohle upadá, že už se úplně všude nemaluje, že už se maluje na ty hnusné věci. A když vlastně jedu tady v Modřanech a vidím po nějakých hnusných mostech, kde jsou vlastně nějaký pěkný obrázky, tak si říkám, že na takovýchhle místech mě to vůbec jako nevadí. Samozřejmě na jiných místech s tím jako nesouhlasím, ale tehdy prostě byla jiná doba a malovalo se všude. No, tak jo, to mě jako docela bavilo a to nějaký adrenalin, že jo, taky. Dá se teďka ještě někde vidět grafit, který si namaloval? Nebo nasprejoval respektive? Já vím, že dlouhý roky, myslím si, že ne, ale dlouhý roky byl jeden na jedné vesnici za Brnem, kde jsme mývali chalupu, tak tam vedla dálnice, tak pod tím dálničním mostem jsme tam s kamarádem měli nějaký, jeden ze svých prvních grafitů právě, který, protože jsme nebyli úplně rozmalovaní, tak jsme tam malovali asi hodinu a to by nás dávno už teďka zavřeli, protože by tam přijeli tak čtyři várky policajtů, ale tehdy tam prostě nikdo nepřijel, jsme tam namalovali a podle mě ta vesnice asi neměla finance na to, aby tam ten most spravili, to tam strašný roky bylo a já jezdil kolem, ale zase tím, že to bylo poprvé, tak jsme si dali hrozně záležet, takže ta chromová výplň tam držela prostě hrozně dlouhou dobu a bylo to kvalitně prostě vysprejovaný. A tímhle obdobím ty tvý umělecký léta definitivně skončily, nebo ještě od té doby jsi se pokusil, nemyslím o grafity, ale o cokoliv jiného? Ne, já tím, že si myslím, že nejsem úplně umělecká duše v tomhle směru, tak jsem se radši o to nepokoušel, nechal bych to malování na někoho lepšího asi, no. Dobře, dobře. Nicméně se dostanu k experimentům s drogami a s alkoholem. Ty ve svém příběhu popisuješ, že mezi 13. a 17. rokem si každý den hulil, zkoušel si lysohlávky. S alkoholem si měl taky velkou zkušenost. Tvůj největší výkon v uvozovkách byl půl litru rumu na ex. To nejsou v uvozovkách špatný výkony. Já se chci zeptat, zažil jsi někdy projevy toxický psychózy, třeba hlasy nebo paranou nebo něco takového, když to takhle dlouho jako s tím pracoval? Tak na tom alkoholu samozřejmě nic takového člověk nezažije, že jo. Abych se vrátil k té lahvi, tak musím se přiznat, že teď už bych to teda nezvládl, asi jsem byl trénovanější. A samozřejmě po sezóně se rád jako věnuju s kamarády nebo rodinou tady těch 14 dní volna, co mám tady těmhle věcem, jako teda tomu alkoholu, tak určitě bych jako nechtěl pít půl litru na ex. To už bych nepřežil, no. A u těch ostatních drog, tak vlastně ta tráva je tak veřejně známá, že každý ví, že tam nic takového člověk taky nezažívá, je to spíš jako relaxační věc. Ale třeba co se týká těch lysohlávek, tak tam se přiznám, že jsem třeba nějaký halucinace jako měl. Hmm. Ať jsem je používal, to jsem nebyl úplně teda pravidelný uživatel, jo, to jsem měl párkrát, ale většinou to bylo docela zábavný, ale jednou jsem právě měl jako dost takový negativní zážitek, když jsem to právě zkombinoval docela s velkým množstvím alkoholu a tam vím, že jsem jako velký halucinace měl a to jako nebylo vůbec, z toho jsem teda neměl vůbec dobrý pocit. No. Popiš nám to. No to se skoro volím popisovat. No, na mě to přišlo takhle prostě v centru města, v centru Brna a ještě jsem tak jako v hlavě vlastně měl nějaký půd sebezáchovy, že jsem věděl, že se musím nějak jako rychle dostat domů jako k rodičům. Co se mi teda jako nakonec povedlo, ale musím se přiznat, že jsem neviděl nápis vůbec autobusu, lidi, jako nerozuměl jsem lidem, co na mě mluvili během cesty, vlastně jsem nerozuměl ani rodičům, když jsem přišel domů, ale nějak jsem se dostal teda domů. Na zvoncích jsem ani nebyl schopný najít jméno, jak se jmenuju a bylo to všechno takový jako zvláštní a měnili se hlasy těm lidem a chvilku jsem jim rozuměl, chvilku ne. I ten obličej byl takovej rozmazaný. Měnící se spíš barevně, jako jo. A spíš ty, jako hodně těch barevných věmů a tak dále jsem tam jako měl. Hmm.
což jako většinou by možná bylo zábavný, ale v tenhle moment už to byl jako pak jako extrém, kdy už jsem se jako neovládal úplně, tak to už jako zábavný nebylo. No. Já bych to víc asi úplně nerozváděl. Dobře, dobře, nebudu tě tlačit, nicméně mě z toho vystává otázka. I na základě těchto zážitků, tak neměl jsi třeba strach z rozvinutí nějaký duševní poruchy? Třeba schizofrenie nebo něco takového? Vůbec jsem na tom jako nepřemýšlel v tom věku, jo. Teďka zpětně člověk si pak zaspomíná nějaký události, řekne si, ježišmarja, vlastně, co jsem to tam vymýšlel, jo. Ale v té době, podle mě v těch 15, 16, to máš jako zábavu, dělají to tvoji kamarádi, chceš být i, nechceš dělat s něma a pak si povídat ty zážitky, co jsi všechno na tom udělal a co se ti stalo a tak dále. A to byla samozřejmě naše zábava, taková, řekl bych, docela levná, člověk neměl moc peníze, rodiče mi dali 200 na večer, mysleli si, jak si ho strašně užiju a já jsem se to složil na tu lahev a nastup na nějakou diskotéku, no, takže člověk si pomáhal těmahle věcma. Ale já na tom jako, já to vzpomínám jako v dobrým, jako byly to zážitky s kamarády a oni by byli i bez těch drog, byli by s alkoholem, byli by s koníčkama, ono je to prakticky jako jedno, byly to zážitky s kamarádama a jsem jako rád, že mě se nic nestalo, takže jsem rád, že jsem to jako zažil, bylo to super a už vlastně nepotřebuji aspoň to dohánět tady v tom pozdějším věku chvíle věci. No. Byli jste velký badatele, co se týká tohodle teda. No, znal jsem i větší badatele, ale jo, zajímalo nás to, zkoušeli jsme různý věci, co se týkalo tady těch lehčích jako drog, těch tvrdších jsme se jako báli, to si myslím, že zase takový střelci jsme nebyli a takže i díky tomu si myslím, že jsme všichni dopadli nějak jako dobře. Já jenom uvedu na pravou míru, protože naši posluchači nebo diváci se rekrutují i z mladších sportovců. To, co jsem říkal, chápu, že ty tu trávu si používal na nějaké uvolnění. Nicméně tráva jako měkká droga právě dokáže se projevovat v rámci té toxické psychózy, takže můžou tam být opravdu hlasy, paranoia, tyhle ty záleží. Člověk to užívá, je to individuální. A samozřejmě nějaká droga není tvrdá, ale nemusí to vůbec, když se to používá dlouho, dopadnout dobře. Takže to by nám možná psychiatři řekli určitě líp. Takže tak. Věřím tomu, znám samozřejmě, mám kamarády, kteří to používali pak ještě následně dlouhý roky potom a samozřejmě určitě se to na nich trošku podepisovalo. Vnímal jsem to, ale já jsem to samozřejmě taky s něma používal jako dlouhodobě, ale pak jsem to utnul a chtěl jsem už dělat něco pořádného, což byl ten sport, a takže už se mě to jako přestalo týkat a víceméně už tomu ani nefandím, rozhodně ne nějakým užívání, teda dlouhodobým už vůbec ne. Tak, nicméně... Aby jsme jako věděli, aby jsme tady všichni věděli, tak. Že to nepropaguju. Nicméně, ty jsi měl jsi štěstí na lidi ve svém okolí, jak popisuješ ve svém příběhu, v tréninkové skupině, kde jsi v té době působil, kterou ved Jiří Segvent, trenér, tak tě vlastně z toho dokázal vytáhnout a můžeš popsat, protože to byl přísný trenér, nebo mám dojem z toho příběhu, osobně ho neznám, že to je přísný trenér a ty tam popisuješ do detailu. Tak proběhlo to nějak ostřejs jako v té komunikaci s tebou v té době? Já si nemyslím. Jako ostrý trenér, pro mě to byl normální trenér, ale když vidím, jak se třeba teďka vyvíjí ty vztahy trenér, svěřenec třeba, tak já vím, že třeba mý svěřenci nebo ta generace, co je teď, by to považovala až za extrémního trenéra a přísnýho, ale my jsme to tak jako nebrali, pro nás prostě jsme to brali jako, že ty výtky, co k nám měl, ať už byly jakkoliv přísný a jakkoliv podaný, takže to je proto, že to s náma myslí dobře a já si myslím, že s ním ve spoustě jako věcí, co se týká toho chování k těm lidem, absolutně jako teďka zpětně nesouhlasím, ale bral jsem to tak a jestli nějaký silný stránky měl, tak to bylo rozhodně třeba motivace k tomu tréninku a vlastně, ne, ani ne k tréninku, vlastně k něčemu to udělat pořádně a motivovat se. A ono by to bylo jedno, jestli by to byla práce nebo nějaký trénink, on to samozřejmě dělal pro tu atletiku, ale vůbec strhnout člověka proto to mít rád, proto udělat všechno. A v tom byl dobrý a to si myslím, že jako dost pomohlo. A jinak
vlastně to nedělal nějak, občas samozřejmě přes rodiče na mě trošku tlačil, občas se mnou měl nějaký pohovory, ale já jsem tam právě vždycky přišel na ten trénink po nějakým půl litru lahve, bylo mi to úplně jedno, co mi říká, ale pak se to ve mně právě jako zlomilo pak samo, když jsem tam někde stál jako truhlář a odebíral jsem tam takové dřevo jako učeň a řekl jsem si, sakra, tak jako tohle já chci dělat celý život tady v 0 stupních, navlečený v nějaké nevytápněné hale, řezat dřevo pro nějakého, ač musím říct, že samozřejmě ta práce se mi líbí, nábytek taky, jako je to hezká práce, ale to nechci hanit, ale z té pozice toho zaměstnance se mi to jako nelíbilo a to jsem si říkal, ne, tak tohle jako dělat celý život nechci, jako musím dělat něco, co prostě, co umím, jako v čem jsem jako dobrý a uvědomil jsem si, že jsem jak v tom fotbale, který jsem hrál skoro 10 let, jsem byl vždycky rychle, jak jsem si říkal, sakra, chtěl mě do té atletiky, docházím tady na atletiku a prostě ze dne na den jsem to úplně upnul všechno a začal jsem jako makat, no a tuším, že pak 2 roky na to jsem měl první medaili na mistrovství republiky, takže to asi k něčemu bylo. Tenhle moment, který popisuješ, mě velmi zajímá. Pamatuješ si přesně ten moment, kdy jsi si sám sobě řekl jinými slovy mám navíc? Jo, tenhle, co popisuju, jako ono jich bylo asi víc, ale myslím si, že se... To, opravdu to bylo jako... u té řezačky v těch 0 stupních? Jo. Tam jsem stál co... a vím, že prostě jako učně mě tam hodili zrovna do nějaké nevytápěné haly. Prostě s tím učněm se vždycky vymete to nejhorší. A tam jsem přesně nějakého postaršího pána těsně před důchodem odebíral jenom to dřevo, protože jsem to ještě tak jako neuměl, on to řezal a teď já tam měl pořezaný ruce, že jsem nemohl mít rukavice, protože to klouzalo, to lamino. Do toho mě byla hrozná zima, stál jsem tam celý den, pak jsem ještě šel odpoledne jako na ten trénink té atletiky, zase jsem trénoval v zimě, přišel jsem domů úplně promrzlej, dal jsem si tak možná vanu a šel jsem spát a ráno vpět jsem stával znovu, říkal jsem si, no tohle nechci, prostě jako tamhle trenér, co chodí jako na atletiku, tak vždycky přijde opálené a prostě stává si v 9 a říkám, to teda ne, jako. Tak jsem si, tak zkusím tu atletiku, no a zkusil jsem to a vlastně já jsem neměl vůbec nějakou ambici, že jednou třeba bych u ní zůstal nebo dělal trenér. Já jsem se vlastně neuměl ani představit, že bych byl třeba, že bych měl nějakou medaili třeba z mistrovství republiky. To, já jsem to dělal prostě pro zábavu ze začátku, chytilo mi to, chtěl jsem se v tom zlepšit, protože mi tohle štvalo. Neřekl jsem si, budu olympijský vítěz na 100 metrů, asi jako bílej Evropan v České republice si to ani říct nemůžu, jako jo, ale takže jsem se chtěl zlepšit a samozřejmě s každým zlepšením si člověk pak dává jako ty další cíle a až to dopadlo, tak jak to prostě dopadlo. No. Až to dopadlo, když to velmi zrychlíme, tak 2.10 si udělal ten první rekord, 10.23 a potom, když trvalo 9 let, to je neskutečné, to by bylo v roku 2010, bylo 23, když se udělal a když si udělal ten druhý, což byl v roce 2019, těch 10-16, dneska jste 3 držitele tohodle času. A mimo tebe tak je tam Zdeněk Stromší, který má u nás příběh pod názvem Moje všechno a Dominik Záleský, tvůj svěřenec, takže k tomu se určitě ještě... Teď už vlastně bývalý, on se věděl obům, ale v té době ještě musí... V té době tvůj svěřenec, přesně tak. Takže tak, 9 let... mezi tymadle výkonama. Už to trošku popisoval, že to bylo v tom příběhu na bílýho kluka, který má na ten sprint jinou genetiku, než třeba ty jiný kluci z jiných částí zemí, jako neuvěřitelný. Dobře, a když jsi teda začal tomu věřit, že takhle dobrý můžeš být, měl tam ty potvrzení, mistr republiky, národní rekord, tak co se v tobě, jako jaký ambice se v tobě začaly rozvíjet jako dál směrem třeba k tomu světu a zároveň si viděl nějaký ten svůj limit? Hele no, vrátím se k tomu v období těch 9 let, jo, to bylo těžký období, musím říct. Přiznám se, spousta lidí, sportovců v jiných sportech to určitě zná, takže budu popisovat možná i jejich myšlenky, atletů určitě taky. Člověk byl i tak jako finančně na hraně, takže už tak jako koketoval mezi tím, jestli neskončit, dělat něco jiného, jestli se můžu někam posunout, protože člověk, když se jako neposunul několik let, ač to samozřejmě mnohdy byly spackaný sezony zraněním, něčím jiným, bylo těžké hledat tu motivaci. Vím, že jsem tam i měl myšlenku, jestli se nevrátit zpět k tomu fotbalu,
neskusit ještě ten fotbal, ale to už bylo docela pozdě, jo. Protože ten sport mě vždycky jako bavil a přiznám se, že jsem jako nechtěl úplně dělat něco jiného. A obzvlášť, když máš český rekord na 100 metrů a jsi v něčem už dobrý, máš tam to uznání, tak by se ti hrozně těžko začínalo s nějakou prací, která je úplně v jiné sféře a jsi tam jako absolutní začátečník a musíš si všechno vybudovat znovu. A nakonec vlastně ani nevím, to nějak uplynulo až do té doby, kdy 2019 jsem jako znovu si vzal, nebo vyrovnal jsem ten strom, že Zdeněk zaběhl, 2018 mě vzal je to tak. Ten nároďák a já jsem 2019 o rok později to znovu vyrovnal, ač už jsem si myslel, že se to jako nemůže stát, ale měl jsem tam během těch posledních let před rokem 2019 nějaký indicie, že bych jako ještě mohl pomyslet na to jako zlepšení a to mě aspoň pořád jako motivovalo. A v roce 2018 ke mně šel Dominik Záleský. Bylo to v době, kdy já jsem se pak rozešel s trenérem Kupkou a nerozešel jsem se ve špatným. Vlastně to vyplynulo tak, že on mi řekl, hele, máš tady toho Dominika, který prostě je super talent, nechceš se už na to prostě vykašlat a dělat mu jenom trenéra. A říkám, hele, tak jako asi je to, je mi 30 prostě, je to, nebo 31, je to, asi to k tomu jako spěje, no. A snažil jsem se dostat na rukle úvazek jako trenéra. Jsem tehdy měl možná jenom trenérskou trojku, nebo možná tu ne, nebo nějak těsně jsem si ji dělal, možná kvůli němu, teď nevím. Trenérskou trojku jsem měl, pardon. A ten úvazek jsem prostě dostat nemohl, protože oni tam byli obsazený výrazně jako renomovanějšíma trenérama v té době. A tak jsem si říkal, no tak co já jako budu dělat, já nemůžu jako jít někam do práce a trénovat jako profi sportovce, nebo můžu, ale šlo by to blbě, tak jsem si říkal, já ještě ten úvazek jako atlet jako mám, tu výkonnost na to mám, no tak jsem řekl tomu Dominikovi, já ti budu dělat sparinga vlastně a trenéra a uvidíme prostě, jak to půjde dál, když se třeba zlepšíš a pak dostanu úvazek jako trenér a vyplnulo to v to, že já o rok později jsem zaběhl český rekord a dostal jsem úplně plný úvazek a dál už to asi všichni znají, tuhle pohádku, no. Já. Vlastně jsem začal žít to, o čem jsem sněl celý ty roky jako předtím, to jsem začal žít vlastně teprve od toho roku, dejme tomu. Až jsem samozřejmě zaběh národní rekord 2010, tak si myslím, že ten zlom u mě přišel ve 32 v roce 2019. No. Tyhle ty věci, o kterých jsi mluvil, to těžký období mezi tím prvním rekordem a druhým, tak vlastně popisuješ do detailu právě ve svém příběhu, kde jsi měl i to, že tě ta atletika nebavila, že už i spousta lidí si myslelo, ať skončíš a tak dále. Nicméně to, co si myslím, že tady stojí za to zdůraznit, byla věta tvojí ženy, kterou uvádíš i ve svém příběhu a kterou chceš jí říct ty nebo jí mám říct já. Neřekl bych jí úplně přesně, jak je to tam, radši to přečti, ale principiálně bych jí řekl. Tak pojď principiálně, já si myslím, že je důležitý principiálně. V podstatě mě řekla, že ona bude asi první, která mi jako řekne, že na to nemám. Ale že to ještě jako není ten moment. A bylo to v době, kdy jsem tady právě seděl na sedačce v obýváku po sezóně a byl jsem dost na měko, protože vlastně v tom roce 2018 ke mně přicházel ten Dominik a my jsme měli mistrovství Evropy v Berlíně a já jsem si myslel, i vzhledem k té situaci, která byla, že to bude asi můj konec kariéry, já říkám si, tak jo, tak já prostě, už jsem neměl zrovna ten rok jsem neměl moc formu, ale dostal jsem se i na 100 metrů na tu Evropu, ale primárně jsme se chtěli soustředit tu štafetu a probovali jsme se tam vlastně do finále. V Berlíně, olympijský stadion, úžasný, já prostě na rameni vytetovanou bohyni Nike, která tam na mě koukala prostě ze sloupu, ze zhora, ze střechy. Bohyni vítězství, takže jsem si říkal, tyjo, tak to je ten moment, to je tady prostě, tohle je konec kariéry, prostě veleba ve finále mistrovství Evropy se štafetou bude bojovat o medaily a shoda okolností, teď už zpětně vím, že jsem částečně to třeba možná mohl ovlivnit trošku i já, ale byly celý týden mega vedra, já jsem měl nějaký žaludeční problémy a dával jsem si normálně nějaký kofeinový nakopávač před závodem, před rozběhem, který jsme měli tuším dopoledne té štafety. A dobrý, povedlo se nám to, postoupili jsme právě do toho finále.
a večer jsme měli mít finále. A já jsem si dal znovu nakopávač, abych to uvedl, trošku upřesnil, ono to člověka jako odvodňuje, takže já nejenom, že jsem byl odvodněný jako těma žaludečníma problémama, ale i jsem se hodně jako vypotil. Já jsem ještě extrémně jako potivej typ, takže ty minerály všechno šlo za mě jako ven. A ono by to nejspíš jako dobře dopadlo, ale on tam byl nějaký technický problém při nějakým běhu před náma. Já nevím, já jsem byl zrovna na rozcvičováku a už jsme se hodinu jako ze štafetou rozcvičovali na to finále a najednou nám řekli, už jsme měli do kolorumu a za 20 minut jsme měli běžet. A najednou nám řekli, je tam technický problém, odkládá se to prostě o hodinu. Jako. A teď já jsem si řekl, sakra, tak prostě. A teď já na konci kariéry, takový hrající kapitán štafety, tak se mi tam prostě hecoval a teď jsem si tam dával další nakopávač a teď musíme se udržovat, oni určitě ostatní vykydnou a my budeme na hecování, prostě udržení a nepodceníme to a díky tomu prostě ještě urveme třeba, nevím, těsně pod bednou, že na bednu jsme asi jako neměli, to tam byly ty evropské státy nejlepší, ale mohli jsme třeba dopadnout díky tomu, že jsme to nepodcenili líp než oni, no a takhle to pokračovalo, najednou přijdeme do toho kolorumu, kde už vlastně mě nemohl nahradit náhradník, který čekal ještě na rozcvičováku, který jsme si plácli s trenérem a přijdem do toho kórumu, kde už vlastně jenom kontrolují tretry a člověk si jako nazuje, možná si tam jako zaskipuje na 20-metrovém tartanu, no a já jsem se tam takhle zaskipoval a najednou jsem začal dostávat prostě křeče, ale ne jako jednu křeč, která by se dejme tomu dala nějak vyřešit, jo, ale prostě jsem začal dostávat křeče jako do všeho, hlavně jako do zadních stehen, což jako pro ten samotný běh není úplně optimální. A byla to při každým jako stažení toho svalu, jo, takže já jsem v podstatě nemohl jako zatnout ten sval, ale prostě měla to být pro mě jako rozlučka, že jo, kluci to věděli, říkali, tak na to prostě kašlem, tak jako nenastoupíme, ty, když nemůžeš ani jako nic, a já říkám, ne, já to prostě nějak urvu, to prostě jdeme tam, že jsme vylezli představovačka, no a já jsem tam sam, já už jsem si ani nemohl nastopovat stopy na výběh právě na Zdeňka Stromšíka, který na mě měl nabíhat, aniž bych dostal jako křeč, takže jsem nebyl schopný ani vyběhnout, abych si zkusil ten start. A vlastně jsem si jako uvědomil, v ten moment jsem si uvědomil, si říkal, no tak tohle jako nechci, aby prostě tady Stromša se o mě skoro přizabil na té předávce. Já, abych tam tak jako nějak poklusem předal ten kolík. Sice narvaný berlínský stadion 70 tisíc by mě tleskalo, jak jsem byl úžasný, že jsem teda se zdravotním problémem jako předal kolík. To jsem si řekl jako, já vlastně nechci, aby mě za tohle jako lidi tleskali, já chci, aby mě tleskali za to, že tam poběžím naplno a předvedu něco, co prostě na moje možnosti bude maximální nebo maximální. A tak jsem prostě ukázal Zdeňkovi, jako, že to je špatný, že to je, co jsme byli jako domluvení, že mu již tak dám jako vědět, že to prostě nedávám. No a to musím říct, jako, že byl jako děsný pocit, jo, protože v té době jsem nevěděl, že přijde něco, co se pak stalo. V té době jsem si myslel, že to je konec a jako přišel mě to teda hodně blbý konec za to, co jsem tomu věnoval a věřím, že i té štafetě samotné, všichni z té štafety mě znají a vědějí, jak jako já tím žiju a mám ty týmové věci, tím, že jsem hrál i ten fotbal, mám to prostě hrozně rád, jo. A tak to mě jako mrzelo a jsem tam pak, ač jsem jako nebrečící člověk, který podle mě když to řeknu blbě, když někdo umře, tak snad ani nebrečím, ale tam jsem jako pak nad tím stadionem někde ve tmě jako brečel, protože jsem si říkal, tak to je blbý konec, no a na to následovala tady ta situace, teda to jsem docela odbočil, když jsem to tady jako ženě říkal, že prostě už asi jako na to teda jako nemám, nebo já nevím. A ona ti řekla tu větu, kterou si řekl v podstatě absolutně přesně, budu první, kdo ti řekne, že je čas skončit, ale dneska to ještě nebude. Přesně tak. A protože ode mě věděla ty indicie, že v tréninzích se jako v některých věcech jako zlepšuju. Jo. A když si to takhle racionálně pak člověk řekl, tak si řekl, sakra, tak proč bych se nemohl jako zlepšit? A co byly, no, co byly ty indicie? Protože to mě jako fakt zajímá, ty to píšeš ve svým příběhu, ale co byly konkrétně ty indicie? Tak my jsme měřená disciplína a víme, neměříme jenom rychlost, já nevím, čas na 60 metrů v tréninku, nebo měříme podpůrné úseky v rychlostní vytrvalosti třeba na 150 metrů, měříme třeba odrazový nějaký parametry silový v posilovně a věděl jsem, že vlastně na těch rychlostních nejsem horší, na těch rychlostně vytrvalostních jsem skoro někdy i lepší a silových se jako a odrazových se jako zlepšuju, jo. Tak jsem si říkal, tak jako v čem jsem jako horší, že mám nějaký číslo jako vyšší v občance, nebo
tak jsem si řekl, že to jako ještě zkusím, vlastně k tomu to vedlo i ten Dominik, jsem si řekl, tak to ještě neskusit. A taky jsem věděl, že konečně můžu ten trénink trošičku změnit podle svýho. A teď to nechci říkat nějak blbě vůči tomu trenérovi, protože si myslím, že i hodně čerpám z těch zkušeností z těch svých trenérů. To bych hál, kdybych řekl, že ne. Ale mohl jsem do toho vložit nějaký modernější věci, kdy ten prostě starší trenér už bohužel nejsou tak pružní. Mohli by možná být, těžko říct, to je zase na nějakou další rozpravu určitě. K tomu se za chvíli dostaneme třeba? Můžeme se k tomu třeba dostat, ale chtěl jsem k tomu dát nějaký věci, které jsem obkoukal někde od těch světových sprinterů, po těch soustředěních, v dnešní době Instagramu, YouTube, prostě už se člověk dostává i k tomuhle, aniž by třeba chodil na nějaký semináře nebo jezdil na nějaký přednášky. Jo. Takže jsem chtěl některé věci vyzkoušet. No a takhle to vlastně dopadlo, no. No dopadlo to nádherně, protože si myslím, že kdyby jsi to chtěl namalovat, tak jsi to možná ani takhle hezky nenamaloval, protože v domácím prostředí v Brně v roce 2019 se sešlo všechno tak, jak možná by se to ani, kdyby jsi to vysněl, přestože jsi to vizualizoval, tak jak jsi říkal, že na tyhle věci moc nevěříš, tak tam jsi vizualizoval to vlastně, jaká k tomu byla cesta, to, jak se vidíš první, a to, že vlastně nejdřív nebyly ideální podmínky, ale kvůli ulitýmu startu se ty podmínky změnily, až to dospělo k tomu, že v doma v roce 2019 zaběh tenhle ten fantastický čas 10-16. Pamatuješ si, co se v tobě dělo? Jo. Já to vidím teď, normálně já to vidím teď, teď je to vidím ve očích normálně, kamaráde. Jo, je to jako specifický zážitek, jo. Řekl bych, že se skoro i těžko o něm jako mluví, ale člověk zažil spoustu stadionů, spoustu krásných míst, řekl bych daleko třeba krásnějších, ale prostě tohle je jako doma, jo. Když se člověk vrátí ve fotbale na domácí stadion, když česká reprezentace hraje před domácím publikem, je to prostě specifická věc a tohle já měl v tom roce 2019, já jsem se tam děsně těšil. Ten stadion mám samozřejmě, mám rád tu dráhu, ten povrch mě jako vyhovuje, je tam Mondo právě jaký tvrdší, to já mám rád. K tomu stadionu mám vztah, který nemusím asi nikomu popisovat, když jsem tam jako vyrůstal a chodil tam denně na tréninky. Viděl jsem, že mi tam přijdou nějaký kamarádi, který standardně jako na ty závody nechodějí. Včetně těch, kteří vlastně se mnou brali ty drogy a normálně na sport vůbec nechodějí. A dodnes se jim možná věnují alkohol a tak dále, tak tam prostě přišli a viděli na vlastní oči, že prostě to, že jsem ze dne na den jako skončil s tímhle, není konec jako našeho kamarádství, ale že to mělo nějaký jako důvod a že to k něčemu jako vedlo, jo. Bylo tam víc pro mě takovýchhle jako věmů a samozřejmě jasně dělám to všechno pro sebe, ty moje pocity byly jako úžasný, ale úžasný pocit byl i to, že jsem tam měl jako ty rodiče na té tribuně, který bývají samozřejmě často, ale zase ne doma, ne na mistrovství republiky, který vždycky má nějakou specifickou lepší atmosféru. A měl jsem tam i už toho jako syna, ač byl teda dvouletej, tak tam byl a to bylo to, co jsem si jako vždycky přál, aby mě viděl jako běžet, aby mě viděl vyhrát, že jsem nestál úplně jako za prd, že jako jsem podával ty výkony, až jednou tady budu chodit o berly a on byl říkal, sakra, když se s ním jako rozběh, tak si to snad bude třeba i pamatovat. Hmm. Jo, tak tohle bylo jako úžasný a já jako, možná jsem to nikdy jako neříkal, ale tak to na sebe teďka trošku prásknu. Vždycky, když jsem jako před startem a hlavně jako důležitým závodem, tak se v podstatě tak jako možná modlím, možná tak spíš jako mluvím třeba s těma lidma, co už tady jako nejsou ty z té rodiny, který mě v tom jako podporovali v tom sportu a tehdy jako jsem měl skoro pocit, jako bych, a to musím říct, že já nejsem člověk, který na tyhle věci věří, jo, ale v té své hlavě jsem si to tak nějak nastavil, že jsem měl pocit, že tam prostě nejsem sám a že to je ten moment. A samozřejmě jsem věděl, že mám i tu formu na to, aby ten moment přišel a ten den, ač
jak zmiňoval, třeba těsně před startem tam nebyly podmínky, tak celý den ty podmínky byly docela dobrý, takže jsem tušil, že by to mohlo padnout, že ta forma je. A i to psychické nastavení bych řekl, že bylo jako dobrý v ten moment a sešlo se to tak, jak to se to vlastně sešlo krásně. No. Takže jsi byl součástí prostoru, který byl větší než ty? Z mýho pohledu určitě jo. A díky za to, že nám to vlastně tady takhle upřímně říkáš a sdílíš to s náma, to je velmi, velmi zajímavý. Takže to dospělo tak. Od té doby utekla spousta let. Ty si tady pořád vítězíš dál. Když se teďko pojďme se dostat obecně trošku k české atletice. Česká atletika, aspoň teda z pohledu zvenčí, tak je podle mě na nějakém ústupu z té slávy. Už tady nemáme velký jména jako Šebrle, Dvořák, teďko nám skončila Špotáková, Hejnová, 2 roky zpátky, jestli to říkám dobře. A těch velkých jmen je málo. Ty jsi uvnitř. Pojď mi povědět vlastně za tebe, přestože si dovedu představit, že to je široký téma. Čím to je? No, myslím si, že těch jako aspektů je jako víc, jo. Myslím si, že se nedělá jako nic hůř, než se dělávalo, že by najednou teď to jako bylo horší a proto ty lidi nejsou. Myslím si, že nebylo teďka štěstí. Ten systém není podle mě úplně dobrý a hlavně v tom, že ty trenéři se třeba nikam extra, hlavně ty starší, teď samozřejmě nechci urazit některý, kterých se to netýká. Nemyslím to úplně na všechny, ale globálně, co jsem se jako všimnul, tak netoužej po nějakým jako vzdělání sami sebe. Že věřím tomu, že to dělají dobře, roky zažitá věc, co se týká tréninkových třeba metod a tak dále, ale už se nesnažej vyvíjet v dalších pomocných věcech nebo v nových metodách. A v tom cítím, že nám trošku jako ujíždí vlak. To je první věc. A teďko jenom, promiň, jenom když řekneš nový metody, to jsou jako nový tréninkový metody a pomocné věci jsou co? Ať už to jsou jako nějaký prostředky doplňků stravy, využití nějakých biochemických laboratoří, rozborů, třeba i rozborů, třeba techniky, co se týká nějakých jako videoanalýzy třeba. Videoanalýz, jasně, přesně tak. Je to široká škála. Jasně. No? A tím nechci říct, že to jako, že jsou určitě někteří, kteří to jako dělají. Jo? Ale globálně, co vidím i v těch střediscích, tak ti trenéři se v tom moc nechtějí vzdělávat, nemají ten zájem soustředit se třeba na to důležitý, což je určitě dobře. Ale v tomhle se to jako nikam nevyvíjí, v tomhle nám ujíždí vlak proti jiným státům. A vidím to, pak se sejde trenérská rada, já docházím tady na ty trenérské aktivy různý a často od tam jako slyším, no jo, Holandsko, co tam asi teďka vymysleli za doplňky stravy, teď tím je myšleno určitě nějaký nepovolený a tak dále. Možná má nějaký, já nevím, ale taky vidím, že oni prostě se snaží posouvat tady v těch detailech a zkoušet třeba i špatné věci, protože když je neskusím, tak na tu dobrou jako nepřijdu. A najednou nám v tomhle jako hrozně ujeli. Samozřejmě, jasně, Holandsko má tam i spoustu Afroameričanů, kterých je tady čím dál víc. A ano, ono je, pak člověk si řekne, oni mají tolik jako medailí, ale u nás v České republice v podstatě fungujeme jenom s těma Evropanama nebo Čechama. Tady moc těch Afroameričanů jako v tom sportu není. A takže nám jako v tom nepomůžou výkonnostně. Určitě by to jako pomohlo. Ale na druhou stranu mývali jsme dobrý atlety. Mývali jsme právě Šebrdleho, Dvořáka. Samozřejmě bývala před rokem jako 90, to bývala anabolická doba, kdy ty výkony byly dobrý díky nějakým podpůrným nedovoleným prostředkům. Ale na druhou stranu měli ty soupeře, který je brali taky. A přesto je porážel. Jo? Takže ne, všechno se dělalo špatně, dneska se to dělá tréninkově stejně určitě, bez těch prostředků, ale už jim nestíháme. Jo? A myslím si, že právě jsme nenajeli na ty nové metody, na takový ty doplňky, které
to můžou vyšpičkovat někam jinam. A shodou okolností teďka v posledních letech nemáme štěstí třeba na ty výjimečný jednotlivce, jako byl Roman Ševerle třeba, nebo Tomáš Dvořák. A to si myslím, ale že není chyba systému, protože ten systém nebyl ani předtím, ale jenom přišli ty jako lidi. A ten systém by se tady měl nastavit, možná je nějaká už tendence, já doufám. Otázka je, jaká a odkud ta tendence jako je. Já si myslím, že to musí být jako ze všech jako stran a bojím se, že v té atletice trošku, jak se říká, ryba smrdí od hlavy a prostě ty změny to chce udělat jako ze všech stran. A aby třeba i ti trenéři, kteří jsou relativně v té pyramidě trošku níž, tak aby na sebe měli ten tlak třeba na to vzdělání, na tu edukaci. A pak se za pár let můžeme říct, tak to k ničemu nebylo. Bohužel ty Češi mají jenom na tyhle výkony a víš, už je nedostaneme. Ale jako, když se v posledních 10 letech sprint v Česku posunul, kdy 3 lidi najednou jsou schopní zaběhnout 10-16, tak na jednu stranu vidím, že se to i trošku posouvá, ale třeba je to jenom nějaká dekáda, kdy se sešli 3 dobrý sprinteři a možná na ně budeme čekat dalších 20 let. Já doufám, že ne a že k tomu přispěju já jako trenér, protože chci změnit to, co se mi právě nelíbí na jiných trenérech, tak jak skončím kariéru, tak bych se rád jako právě pořád dovzdělával. Teď mi to jde samozřejmě o něco hůř, jak ještě aktivně do toho sportuju, tak toho času je míň, ale pak bych se chtěl pořád vzdělávat, aby mě neujížděl vlak. Měl jsem i to štěstí, že jsem trénoval nějakou dobu Richarda Keltyho, třeba z Británie, který byl mistr světa na 60, který za mnou přišel před pár lety na Kanárech a říká, že by šel nějaký společný starty a co vlastně jdeme za trénink. Já jsem mu řekl tréninkový plán na 2 týdny a on mi řekl, ale my to děláme prostě stejně, tak já to půjdu podle tebe. A když mě tohle řekne mistr světa, tak si řeknu, tak to asi nedělám tak špatně, ač pohled právě některých těch starších trenérů byl na mě trošku skrz prsty, že to třeba na ně bylo jiný. Nechci říct moderní, nebo prostě bylo to pro ně jiný asi a věřím tomu, že starší člověk se trošku hůř přizpůsobuje, ale pokud chceme být nejlepší, tak se musíme přizpůsobovat pořád. Takže v tomhle já jsem trošku jako hejter toho vzdělání těch trenérů, protože si myslím, že ty možnosti i v Česku by měly, ale že toho třeba nevyužívají a ty velký semináře zahraniční podle mě už jako vůbec, já v podstatě teďka jedu v listopadu do Padovy na obrovský seminář o sprintu ještě s mým kamarádem Michalem Novákem z Dukly, což je taky sprinterský trenér a v podstatě vím, že tam jedou asi ještě 2 trenéři, jinak nevím o tom, že by tam jako někdo jel a myslím si, že by tam měli být všichni ty nejlepší. Honzo, to se ti právě chci zeptat. Ty jsi na Dukle jako, ty máš úvazek jako trenér nebo tam máš jako sprinter, protože děláš v obojí? No, já tam nemůžu mít 2 úvazky, takže já jsem tam jako trenér, což se tak nějak neplánovaně stalo vlastně. Nečekalo se, že budu ještě takhle dlouho jako aktivně sportovat, takže před pár lety teď už bohužel Neboštík, můj bývalý šéf trenér na Dukle přišel s tím, říká, hele, ty stejně asi tak za rok budeš končit a uvolnil se mi tady trenerský úvazek, protože my ty počty těch úvazků tam máme jako omezený a když se tam člověk dostane, tak takhle je těžký se tam dostat, protože je ten počet omezený, no. A ty starší trenéři si to samozřejmě držejí, protože mají nějakou kvalitu a těžko se jako je od tam dostává nebo vystrnadí, že člověk by byl lepší, měl lepší svěřence, je to pak jako už je složitý. Naskytla se situace, tak já jsem jich chtěl zapačit, si říkám, jo, tak ještě třeba ten rok budu běhat, ale stejně už pak budu trénovat ty lidi, tak to jako beru. Takže jsem dostal úvazek se sportovce na trenéra, no ale nakonec se to jako o pár let jako protáhlo. Já přemýšlím, když jsem ten trenérský, já si myslím, že 2020. Někdy možná, jak vycházelo moje bezfráze, jak jsem dostal možná ten trenérský. A to už jsem se jako myslel, že možná už bude jako konec. Protože jsem takhle, já jsem si to myslel, že budu končit na olympiádě 2020 v Tokiu. Ano. Kdy jsem měl úžasný rok 2019, my máme nějaký ranking, takže jsem měl díky tomu roku super ranking. K tomu, že přidám nějaký výkony v roce 2020, co se mi povedlo v hale, vyrovnaný osoba na 60. A 22 najednou covid, že? A konec. A já měl vlastně ještě
ač ne časově, tak jsem měl podle mě životní sezonu 2020, kdy jsem běžel 3x10-21. Akorát jsem nechytil podmínky prostě na stovce, abych jako, kdybych měl vítr dozad na nějakém z těchto času, tak si myslím, že jsem ho překonal. Že jsem to běžel bez větří. Vlastně tam vítr dozad povolené je 2-2? 2-0. 2-0, pardon. 2 metry za sekundu. No. A každá desetina větru dělá zhruba, bych řekl, třeba odhadem 5-6 setin. A já jsem třeba 10-21 zaběhl na mistrovství republiky v Plzni v absolutně bezvětří. Takže teoretickým přepočtem věřím tomu, že bych měl na nějaký výkon kolem 10-11 v absolutně ideálních podmínkách, což je bylo nereálně, aby člověk jako dostal. Ale i kdybych měl třeba 1,5 dozad, což by se mohlo stát, tak věřím na nějakých 10-14-13-15, prostě, že by tam bylo to překonání a nemusel bych se dělit prostě o ten rekord. Kdyby tam zase s tebou byli ty, co už tady nejsou v tom fyzickém těle. No, tak jak si řekl. Tak jak si řekl. Honzo, poslední otázka. Řekni mi, jak dlouho ještě plánuješ, nebo jak velká je v tobě chuť sprintovat, závodit sám za sebe a rozvíjet ostatní? Nebo kdy, nebo myslíš, že už brzo tě uvidíme jenom na té druhé straně? Řekl bych, že brzo. A strašně nerád říkám nějaký konkrétní datum, protože když jsem se ženou, já nevím, před 7 lety, nebo jak je to dlouho, skoro už 8, vlastně 2015, tak jsem se seznámil, tak jsem jí říkal, hele, dej mi poslední 2 roky a já budu končit. A nedávno jsem jí taky říkal, poslední 2 roky a už je to podle mě zase třeba rok. A možná jsem měl pravdu v té době, a myslím si, mám takový sen. Já si myslím, že kdybych se dostal na tu olympiádu 2020, kdyby to nezrušili, což já bych se tam dostal, protože jsem tu výkonnost tehdy na to měl, tak jsem tam vlastně skončil a nic už se potom nestalo, takže bych přišel o osobách na 60 asi a tak. Ale asi tomu tak mělo být. A tak mám jako ten sen, nevím, jak to bude na stovce, protože ten ranking na 100 metrů se dostat na olympiádu je čím dál jako těžší, ale to by na rozebrání bylo ještě strašně na dlouhou dobu, abych to vysvětlil. Ale zjednodušeně řečeno, myslím si, že máme šanci přes štafetu. A na jaře máme na Bahamách, kam jsme se nominovali teďka výkonem z léta, se štafetou mistrovství světa štafet, odkud nějaký počet, teď doufám, že to řeknu dobře, 12 štafet, doufám, jede přímo, první 12 štafet jede přímo na olympiádu rovnou. A je to takový, přiznám se, brzký termín, kdy ne všechny národy mají úplně formu a naše taková vize je, že bychom se na to jako rádi připravili a pokud by se nám to povedlo, tak kdybychom se přímo nominovali na olympiádu, tak by to bylo pro mě splněný sen a takový hezký zakončení kariéry, pohádka by byla dokončená a skoro si myslím, přiznám se, že už jsem samozřejmě nad tím v hlavě trošku přemýšlel, že kdyby se to takhle stalo a my bychom na tu olympiádu jeli, že bych tam asi běžel poslední závod v životě. Ale jestli se to nestane a budu tu sezonu jenom závodit, tak poslední závod třeba bude možná na konci té sezony, těžko říct. Záleží, co zdraví samozřejmě, ale myslím si, že ta příští sezona bude poslední. Říká Jan Veleba, dnešní host Bez frází plus. Honzo, děkujeme ti pěkně za milej, upřímný rozhovor. Přejeme ti, ať se ti a vám daří se štafetou, ať vám můžeme v Paříži fandit, ať se to povede, ať ty všichni, co už tady nejsou, ať jsou s tebou naplno, aby se ti to takhle mohlo povíst. Vám ostatním připomínáme Honzův příběh, který si můžete přečíst na webových stránkách Bez frází pod názvem Zázraky se dějí. Mějte se hezky, ať se vám daří a u dalšího dílu Bez frází plus naviděnou. Taky díky moc a hezký den, ať se daří.